Jitka Valentová, novoluní ve Štíru 4.11.2021 a Syriánský emoční portál. Dne 4.11.2021 ve 22.14 hodin nastane na 12. stupni vodního znamení Štíra silné novoluní podpořené stálicí Sirius a kentaurem Nessus. Vzhledem k postavení v čase události ve čtvrtém domě nám dá možnost hlubokého ponoru do našich duší a do záležitostí našich rodů a rodových linií. Můžeme využít tento čas právě v období dušiček pro doléčení různých traumat v rodech spojených s tématy umírání a ztrátami všeho druhu. Je možné se tak zkusit opětovně rozloučit tam, kde to dříve nešlo, odpustit a opustit trápení s tím spojená. K tomu nám může pomoci hezky aspektovaný Merkur na konci znamení Vah, v dobré vazbě na Jupiter ve Vodnáři a Polárku v Blížencích a nacházející se právě ve čtvrtém domě, který s tímto souvisí a je také sídlem naší duše a mohl by tak pomoci k úspěšnému vyřešení a pochopení těchto záležitostí. Toto novoluní v nás totiž může zesílit napětí, které se s námi vleče zesíleně celý tento rok, kdy se střídavě zesiluje kvadratura Saturn ve Vodnáři s Uranem v Býku a teď se blíží ke své poslední kulminaci 23.12.2021. A právě toto novoluní zesílí tuto kvadraturu, protože se nachází v opozici na revoluční Uran v Býku, který nám všem již několik let silně znesnadňuje pocit hmotné jistoty a stability a také prověřuje náš hodnotový systém a spolu se Saturnem ve Vodnáři bere pocit svobody a nutí ke změně pod tlakem. Vzhledem k těmto neklidným vazbám je tak možné pro posilu a vnitřní stabilitu právě využít výše zmíněný vliv stálice Sirius, který přichází z 12. domu a vliv kentaura Nessa z 8. domu. Tedy zejména naladěním se třeba při meditaci a za zvuku moře a zpěvu kytovců na klid, vnitřní stabilitu a víru v lepší zítřky. Umožnit si volně plynout a uvolnit se ze strachu, také ze strachu ze smrti a ztráty a vystoupit nad osobní příběhy a do nadhledu duše. Medicínské karty nám k tomuto dni posílají kartu motýl neboli transformace. Cituji doslovně. Motýlku, poletuješ v jasu jitra, poznal si mnohé formy, než si mohl vzlétnout. Síla, kterou nám přináší motýl, je příbuzná se vzduchem. Je to mysl a schopnost poznat mysl nebo změnit názor. Je to umění transformace. Abyste mohli využívat medicínu motýla, musíte všímavě sledovat své postavení v cyklu vlastní transformace. Stejně jako motýl, i vy se neustále nacházíte v určité fázi svého životního vývoje. Můžete být ve stádiu vajíčka, které je počátkem všeho. Je to stádium zrození myšlenky, která se dosud nerealizovala. Stádium larvy je bodem, ve kterém se rozhodujete přetvořit ideu do hmotného světa. Stádium kukly zahrnuje přesun do nitra, rozvíjení projektu, myšlenky nebo určitého aspektu osobnosti. Konečným stádiem transformace je opuštění kukly a zrození. Poslední stupeň zahrnuje sdílení barevnosti a radosti ze své tvorby se světem. Podíváte-li se zblízka na to, co se vás motýl snaží naučit, uvědomíte si, že to je nikdy nekončící cyklus vlastní transformace. K rozlišení stádia, ve kterém se nyní v rámci tohoto cyklu nacházíte, se zeptejte sami sebe. Za prvé stádium vajíčka. Je to myšlenka nebo idea? Stádium larvy. Je třeba, abych se rozhodl? Třetí, stádium kukly. Rozvíjím a podporuji realizaci své myšlenky. Čtvrté stádium zrození. Dělím se s ostatními o svou dokončenou myšlenku. Tím, že si zodpovíte tyto otázky, zjistíte, jak s vámi motýl souvisí v daném okamžiku. Pochopíte-li, kde se nacházíte, může vám tento symbol ukázat, co máte udělat jako další krok v pokračování cyklu vlastní transformace. Když objevíte, jakým stádiem procházíte, spatříte kreativitu motýla.
Používat vzdušné nebo mentální síly této medicíny je snadné. Jako příklad lze uvést, cítíte-li se vyčerpáni a zeptáte-li se, jak léčit únavu, všimněte si barev, které vás v poslední době přitahují. Cítíte se tělesně lépe v zelené? Mohlo by to znamenat, že byste měli jíst více zelené zeleniny? Takový způsob myšlení je inspirován medicínou motýla. Motýl může projasnit váš mentální proces, může vám pomoci zorganizovat váš projekt a podpořit vás ve snaze nalézt další správné kroky v osobním či profesním životě. Hlavní poselství, které k vám přichází prostřednictvím tohoto symbolu, je to, že jste připraveni podstoupit určitý druh transformace. Hodně síly a lásky na tyto procesy, Jitka Valentová.